Ahoj, děti! Na straně nadepsané ž4 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, kde si procvičíme skládání předložkových spojení neboli předložkových vazeb. Pane kolego, co budeme skládat? S válcem. S válcem předložka už tady je, mezera a teďka slovo válcem. Vál cem. Výborně, přečteme ještě jednou předložku dohromady se slovem s válcem. To nebylo jednoduché u palce. Předložka a teďka slovo palce. c Pal. C. Pal Složili jsme u palce. Poslouchejte. Nakonec. Předložka, mezera, a teďka už diktujte. S vaší pomocí jsem složil spojení nakonec. Onanuku. Hmm. O nanuku. O Na nanuku, nanuku písmena. Dobře, další. Napec. Předložka, mezera a slovo. Výborně. Složili jsme napec s jelenem tak pozor s jelenem s tady máme to je předložka mezera a potom je -le nem písmena je le nem výborně pojďme to ještě přečíst s jelenem na vatu. Tak to zkuste sami. Na vatu. Výborně, procvičili jsme si skládání předložkových spojení.